dobrovolných hasičů z Vírotice. Je nám velkou ctí, že jste dnes s námi přišli oslavit tento významný milník. Děkujeme vám za vaše přátelství a podporu, která nás, jak doufáme, bude spojovat i ve druhé dekádě druhého století trvání našeho sboru. Mně to přijde úplně neuvěřitelný, se řekne, že druhý století vlastně, že načínáme vlastně už druhou desítku druhého století. Tak jsem to chtěl ještě zvýraznit. No a už se nebudu dlouho vykecávat a předám slovo starostce obce Dublovice, paní Jeně Dufkové. Děkuju. Dobrý den. Já vás tady všechny vítám, nejenom občany z Vírotic, ale vlastně dá se říct občany i z okolních našich vesnic, potom zástupce sborů dobrovolných hasičů i z okolních obcí, i včetně jejich nadřízených, představených. A jsem strašně moc ráda, že ve Zvíroticích dneska můžeme oslavit 110 let založení sboru. Je to neuvěřitelné, musím říct, že tak dlouhou tradici málo kdy to vydrží, že ti lidé jsou pospolu, že vlastně ti hasiči tady jsou v té obci, oni fungují, včetně i těch mladších nástupnických, kteří vidíme, že vlastně de facto se zúčastňují všech akcí, co mohou a jsou, dá se říct, naší podporou. Já si těch hasičů, všech hasičů, hrozně moc vážím, protože je to složka, která, když je nám nejhůře, nám občanům, tak jsou tady oni, kteří přijedou na pomoc. Ať je voda, ať je oheň, ať je vítr, tak vždycky oni v ten nejhorší čas vyjíždí. Takže kluci a ženy, děkuji vám moc za tu veškerou práci, kterou odvádíte a přeju vám, ať ten elán a to nasazení vám vydrží i nadále. Děkuji. Děkujeme paní starostce za milá slova a já bych si ještě dovolil pár technických věcí. Jednak bych rád upozornil, že tady za mnou na zdi a i uvnitř jsou historické fotografie našeho sboru. V televizi uvnitř hasičárny by taky měla běžet smyčka fotografií z trošku modernější historie. Uvidíte tam nějaký záběry ze závodů, z kterých jsme se účastnili a tak dále. Potom, když už jste si to někteří si toho všimli, prohlíželi, ale stejně to řeknu, když vejdete do hasičárny, tak po levé straně je stůl, kde najdete v albumu fotografie z rekonstrukce naší hasičárny z roku 2013. Takže tam můžete krásně vidět a i na některých fotkách tady venku můžete vidět, jak to vypadalo předtím a jak to tu vypadá dneska. A když už jsme u těch fotek, tak taky nemůžu nezmínit stálou expozici fotek dolních Zvírotic, který vlastně dneska už spočívají na dně Slabské přehrady, tak uvnitř, kdo tu nebyl, neznáte to, tak si můžete prohlídnout i to, jak vypadaly Zvírotice předtím, než byly zatopený, a i je tam částečně zachyceno budování těch nových Zvírotic. No a na co bych chtěl zvlášť upozornit, tak to jsou kroniky. Tam na tom stole vevnitř je jich hned několik, jsou tam jednak 2 kroniky našeho sboru, nebo jedno je přímo nazvaný jako kronika, druhý je, myslím, nějaký zápisník o činnosti nebo něco takového, takže tam se můžete zase trochu víc seznámit s tou historií našeho sboru. Ale chtěl bych taky zvlášť upozornit na okopírovanou kroniku staré základní školy, která tady ve Zvíroticích fungovala, a teď jsem si chtěl zjistit, do jakého roku, a nevidím tady nikoho z pamětníků, protože vím, že ještě jsou tady lidi, kteří nebo žijou ve vesnici, lidi, kteří v té škole studovali, takže ta škola prostě fungovala ještě hodně v nedávné historii. Takže tam se můžete dočíst jednak ty méně zajímavé věci, jako kdo kdy marodil, ale jsou tam i některé věci, které se prolínají s těma významnýma historickýma milníkama republiky a tak dále. Prostě určitě si tam můžete najít spoustu zajímavých věcí. No a to by bylo k tomu, co tady teda dneska můžete vidět. Samozřejmě nesmím zapomenout na výstavu techniky. Všechna ta technika, která je tamhle v tom rohu, je tady naše, nic jsme si sem nedováželi. Rozhodli jsme se, že vystavíme jenom to, co máme my k dispozici, takže je to i opatřeno popisky, takže si můžete i zahloubat trošku detailněji do toho, co tam můžete vidět. A už skoro budu končit, jenom bych chtěl ještě upozornit na změnu programu. Nevím, jestli jste někdo četl pozvánku, nebo to, ale na té pozvánce bylo uvedena netradiční hasičská soutěž. Měli jsme takový plán, že bychom využili naší dominantu, která, aspoň co já vím, nikde jinde není, ta hasičská věž, která je tady za rohem, tak jsme ji chtěli využít v té soutěži. Bohužel asi to některé sbory
o většinu sborů vyděsilo. Netroufli si prostě se zúčastnit soutěže, netroufli si na naší věž, takže bohužel prostě pro malou účast jsme tu soutěž zrušili, ale já doufám, že se mi povedlo nahradit neméně zajímavým bodem programu, a to by měla být ukázka výcviku psů z Jihočeské záchranné brigády kynologů. Měli by dorazit 3 kluci, měli by nám tady předvést, jak se cvičí a co všechno dokážou psi, kteří pomáhají vyhledávat osoby tam, kde už lidské smysly nestačí. No a už to bude opravdu skoro do poslední, za malou chvíli bude následovat nástup jednotek, jak jsem říkal. Michal Riedl, velitel nástupu, velitel průvodu, bude za velí. Poprosil bych vás všechny uniformovaní, abyste se tam seřadili. První samozřejmě budou naše prapor a vlajka, za ním a věnec, potom členové našeho domácího sboru, a pak bych poprosil vás všechny hosty, jestli byste se seřadili, a potom vás zbytek, jestli byste se potom zařadili až za ten uniformovaný průvod. Tak to je všechno, díky moc za pozornost a přeju příjemnou zábavu, hezké sobotní odpoledne ve Zvíroticích.